Co jsi uvařila dobrého k obědu? Hej, Eve, podívej, už se probouzí. Moje hlava. Co se stalo? Ty si nic nepamatuješ. Našli jsme tě ležet nedaleko odsud. Nejspíš tě sem vyplavila voda po tom dalším velkém přílivu. Velkém přílivu? O čem to mluvíš? Ani na ten si nepamatuješ. Ne, nepamatuju si vůbec nic. Ani jméno. Včera přišla další obří vlna, která spláchla celé hlavní město a zvedla opět hladinu moře. Nejspíš zasáhla i tebe. Měla jsi velké štěstí, že jsi přežila. A kdo jste? Já jsem Deron a tohle má žena Eve. Uvařila ti trochu polévky, tak se najes a odpočiň si. Promluvíme si později.